Právě začíná poslední červnové vydání Karvinského expresu. Vítám vás u jeho sledování. V jedné z reportáží zavítáme na obchodně podnikatelskou fakultu. Zastavíme se za mladými judisty a také navštívíme řezbáře a spisovatele Stanislava Filipa. To je plán pro následujících 10 minut. Obchodně podnikatelská fakulta v Karviné získala akreditaci nových profesně zaměřených studijních programů pro bakalářské studium. Vyučovat se tady bude marketing a management v sociálních službách. Škola má také připraveny nové prostory pro výuku. Obchodně podnikatelská fakulta v Karviné nabízí zájemcům ke studiu nové studijní programy. Prvním z nich je bakalářský studijní profesně orientovaný program marketing. Cílem studia je praktická příprava na budoucí povolání. Studenti se budou častěji setkávat s odborníky z praxe. Marketing je o zákazníkovi a o jeho potřebách. Proto studenti budou poznávat zákazníky, jak uspokojovat jejich potřeby, budou připravovat produkty pro ně, prezentovat tyto produkty. Například si budou umět i vytvořit webové stránky nebo připravit si třeba projekt e-shopu. Na studenty čekají semináře nebo práce v týmech. Absolventi tohoto programu by mohli pracovat jako analytici, kreativci, manažeři v oblasti marketingu, v oblasti průzkumu trhu nebo specialisté na styk s veřejností. Někteří absolventi se mohou ocitnout jako představitelé menších společností a organizací různého typu. A nebo si založit vlastní podnik. V souvislosti s marketingem má škola připraveny nové prostory pro výuku, takzvanou edukační laboratoř. Ta obsahuje 12 pracovních míst napojených na lokální počítačovou síť, prezentační místnost, relaxační místnost a potřebné sociální zázemí. V prostorách pro prezentaci bude možné realizovat workshopy či jiné odborné akce, setkávání pracovních týmů a podobně. Druhým studijním programem je management v sociálních službách. Tento obor uchazečům nabízí perspektivu řídit organizaci neziskového sektoru nebo vést svůj vlastní sociální podnik. Takže v průběhu svého studia projdou předměty, které se zabývají příspěvkovými organizacemi, neziskovými organizacemi, mohou si zkusit dobrovolnické projekty. Máme spolupráci s komunitním centrem Archa, kde mohou zažít takovou spolupráci se seniory. Program nabízí i projekty v rámci sociálního podnikání s odbornými partnery, kteří spolupracují s klastrem sociálních podniků. Studenti budou mít možnost sestavit svůj vlastní podnikatelský plán. S realizací jim pomohou spolupracovníci z BusinessGateu. Mohou se uplatnit v rámci řídících funkcí v neziskových organizacích, dále v řízení kvality sociálních služeb, mohou se uplatnit v rámci komunitního plánování ve veřejné správě, nebo si mohou založit svůj vlastní sociální podnik nebo mohou spolupracovat s nějakou chráněnou dílnou. Přihlášky mohou zájemci podávat do konce srpna. Pro marketing bude přijato až 100 studentů, pro program management sociálních služeb pak studentů 50. Karvinský patriot, řezbář a spisovatel Stanislav Filip se rozhodl vydat další knihu. Po úspěšných karvinských pověstech přichází na řadu jeho veršované odpovědi z obrázky na všetečné otázky. O tom, zda tato didaktická pomůcka pro pedagogy, rodiče i zvídavé děti vyjde, rozhodne kampaň na internetu, která právě teď běží. Každé to semínko křídelko nese, vítr je rozfouká po celém lese, vznáší se ve vzduchu velice jemně a když se nakonec dotkne země, rozhlédne se a už jásá. Jemináčku, to je krása. Tohle je úryvek z veršovaného rukopisu nazvaného Odpovědi z obrázky na všetečné otázky spisovatele a řezbáře Stanislava Filipa. Právě teď běží veřejná elektronická kampaň na stránkách pointa.cz. Pokud bude úspěšná a v předprodeji se vybere dostatek financí, které pokryjí náklad na vydání, vyjde kniha jako regulérní didaktická pomůcka pro pedagogy, rodiče i zvídavé děti. Právě oni často kladou nevšední otázky. Vezmeme o těch nejjednodušších, proč je sníh bílý třeba, anebo proč vidíme jednu stranu měsíce, tak můžeme dojít až k takovým odpovědím, jako jak vznikne kulový blesk, proč máme třeba slepé střevo, proč se kočky bojí o kurek.
S veršovanými texty má Stanislav Filip bohaté zkušenosti. Už před 18 lety psal veršované pohádky pro divadelní spolek Harlekín. Už tenkrát měli úspěch. Rukopis veršovaných odpovědí na všetečné otázky se dostal do škol z Karvinska a Ostravska. Je teďka špatná doba kvůli tomu koronaviru a kvůli tomu, že začínají prázdniny, protože to se sešlo tak, že Je to takové nešťastné. Já si ještě dnes živě vzpomínám na rok 2015, kdy vyšly Karvinské pověsti, na které ráda vzpomínám, na spolupráci s panem Filipem. Byla jsem velice ráda, když mě oslovil i letos s nově připravovanou knížkou. A protože mám děti ve třídě, konkrétně v druhé třídě, velké čtenáře a rádi si čteme a hodně si čteme, tak jsem to okamžitě přivítala a okamžitě jsem to uvedla do praxe. Reakce děti byla úžasná. Momentálně běží 30-denní kampaň, která prověří zájem lidí. Vydání knihy karvinského patriota Stanislava Filipa podpoří i město Karviná. My jsme si zvolali metodický štáb, který samozřejmě nějakým způsobem zhodnotil a zanalyzoval obsahovou a věcnou stránku a rozhodli jsme se, že tu knihu podpoříme. Podpořit Stanislava Filipa může každý jednotlivec, škola nebo firma, a to na stránce pointa.cz. Mladí judisté tělovýchovné jednoty Baník Karviná se po nucené pauze vrátili zpátky ke svým tréninkům. Výpadek se na mnohých podepsal a tak bylo nutné znovu vypilovat správnou techniku a zlepšit fyzickou kondici. Po pár týdnech jsou ale judisté zpátky ve formě a připraveni na podzimní závody. I hned po rozvolnění opatření vlády začal oddíl judistů TJ Baník Karviná opět fungovat. Ta pauza byla samozřejmě znát, ale tím, že jsme začali celkem jakoby rychle na těch venkovních prostorech, tak i když dostávali zabrat, tak se do toho dostali, myslím si, že hodně rychle. Fyzička byla relativně dobrá, ale technika ta bolí trošku, do té se dostáváme pomaleji. Zapomněli některé chvaty, jak se mají provádět, ta technika jim trošinku jakoby uškodilo to, že to netrénovali, že to nepilovali i na zemi, i vlastně v postoji. Tak tam nám to jakoby uškodilo nejvíc. Judo mi samozřejmě chybělo, fyzičku jsem si jakoby napravoval pořád, chodil jsem běhat, cvičil jsem doma sám, ale prostě ten kimono a ta žíněnka tam nebyla. Před koronavirovou pauzou se stihli judisté účastnit jednoho českého poháru v Ostravě. Další soutěže byly pozastaveny, jako Mastersy v Bratislavě, účast na evropském mistrovství i světovém Masters. To už víme, že je zrušené pro tento rok úplně, takže uteklo, co se týče závodu, opravdu hodně. No. Na závody v září se připravují zkušení závodníci, jako například Adam Přibyla, Jan Babič, Filip Durčák nebo Vicky Jurčíková. Teďka jsem v dorostencích a příští rok ještě budu a pak už půjdu do juniorů, takže to už zase bude o něčem jiném. Přes prázdniny se budu snažit nějak udržovat, abych byl jako ready na podzimní část. Tam budou určitě nějaké důležité soutěže a po novém roce už budu teda nejstarší ve kategorii, takže to už bych chtěl nějak zabrat. No. Na zápasy se těší i Michaela Dostálová, která se judu věnuje 4 roky. Vybojovala už několik medailí v regionu i za hranicemi. Chyběla mi, jak se tu trénuje, jak jsme se tu házeli. Chystám se si udělat žlutý pasek. Musím umět chvaty, házet a chodit hodně na závody. Trenéři už také stihli organizovat tradiční Masters soustředění. Karvinské soustředění bývá velice dobře jakoby hodnoceno účastníkama, snažíme se pro ně fakt připravit jakoby dokonalé podmínky. Jsme se sešli, Mastersy, bylo tady asi krásných 30 lidí, Slovensko, Praha, Děčín. Měli jsme tady hvězdu veteránského juda Lenku Koenigovou, která je několikanásobná mistryně světa i Evropy. V září kromě závodů očekávají trenéři i další zájemce, kteří by se tomuto sportu chtěli věnovat. Já bych popřál jakoby všem judistům i nejudistům, hlavně teda pevné zdraví, ať jsme co nejdříve úplně jakoby vyčištění z toho, co se děje kolem nás, a sportujte, udržujte se v kondici a mladé judisty rádi přivítáme. Ode mě je to vše, další zprávy pro vás připravujeme na víkend, tak se dívejte.